reset intervalu oleje a servisu na Dacia Jogger 2024. Takže zapnete zapalování bez brzdy. Tak. Teďka se vlastně tady přesto, tady vám to píše provést servis, jasný, jo, slabá, teďka neřešíme, jasný, to nás zajímá, tak. A teďka se vlastně dostanete tady na to s tím autíčkem, a to se dostává tadyhle tím tlačítkem, tohleto tlačítko mění tadyhle ty karty, tady se dostanete na autíčko, tak. Na autíčku potom takhle klikáte dolů, tady je iniciátor pneumatik, když chcete skalibrovat ty tlaky dolů, tak a tady je výměna oleje, tak. Tak a teďka to podržíme, chvilku OK. Tak. Ještě chvilku podržíme OK. Tak a teďka nastavíme, kolik tam chceme, takže buď to tohleto. Tak a servis tam dáme, taky ho podržíme. Vždycky nám drží to OK a ono z toho se přenastaví. Jo. Tak, pak se takhle rozbliká a pak ho tam necháme takhle doběhnout. Tak, a je to OK. Jo, tady celou dobu jsem držel jenom OK, vždycky na tom jednotlivém položce, nejdřív toho nic nedělá, pak se to rozsvítí, rozbliká a jakmile to dobliká, tak se to přenastaví. Tak a teďka můžeme normálně nastartovat a už by tam neměla ta kontrolka. Tak, tady ta už by měla zasnout. Tak a zasla. Jo, a nic tam není, je nastavený, jak to má být nastavený. Tak, necháte chvilku nastartovat se nové baterka.